Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Rally Championship Extreme. Pokračujeme naší kariéře, dneska nás čeká právě ten Wales. Tady máme první dvě trati, na rozdíl od těch dvou předchozích dílů, kde jsem si docela pamatoval ty trati, tak tady vůbec netuším, co je to za trať. Ani jedna. Takže nevím moc, jak si nastavit auto, koukneme se spíš podle těch popisků tady. Tady píšu, že to hodně vysoko v horách a takhle, že ztráta kontroly nad vozidlem. Nad vozem, hlavně v první půli zkoušky, může mít katastrofální výsledek. Takže si tu nastavíme radši vyšší podvozek, protože si myslím, že tam právě to bude hodně házet. Necháme si nějaký střední nastavení pneumatik, já dám radši normál než suché. Protože tady sice by suchý bylo fajn, ale v té druhé mám 65% bláto, takže tam se bojím, že by to nemuselo vypadat úplně dobře, takže dáme radši takhle. No a jdeme na to. Tak jo, je to přesně ta mapa, kterou jsem si myslel, že to bude. Já jsem si to nepamatoval právě teda, takže jsem říkal, že to nevím. Ale to je ta mapa, která má dost těžký začátek, který právě tam psal v tom popisku. Právě podle toho popisku jsem si to potom vybavil, že by to mohlo být ono. A kvůli tomu začátku tady chcete mít ten vysoký podvozek. Za chvíli uvidíte proč. Tady je to zatím docela v pohodě, i když už to tady trošku hází. A vy tady můžete strašně jednoduše spadnout dolů. Nebo teda aspoň myslím, že je to ta mapa, kterou jsem si myslel, no možná, že to výsledku není ona, popravdě řečeno. Ne, tak to není ta, kterou jsem si myslel, tak jsem opravdu trošku zmatený, nebo byl jsem zmatený, fakt jsem netušil, co to je za mapu, očividně. Ale ono na této mapě by to taky neuškodí. Tady vidíte, už jsem se trošku vypadnul, ale ten vyšší podvozek se tu bude hodit. Tady je hromada takových maličkých hupánků. A prostě s tím vyšším podvozkem máte lepší stabilitu, takže to líp udržíte na kolech ideálně. No jinak vidíte, že pomaličku, no nevím, jestli se prokousám dopředu, ale pořád ztrácím, mám 4 sekundy ztrátu, tak tady trefit most hlavně, tak tady mám chvíli asfaltek a tamhle pokračujeme doleva dál, již popravdě, že možná je to ta mapa, kterou jsem si myslel, no uvidíme, uvidíme, jestli je takový jeden dost hnusný úsek, tam právě jedete na hraně nějaký skály nebo čeho a prostě hodně to tam hází a když se nedáváte pozor, tak můžete spadnout jednoduše dolů. Já si myslím, že to bude tady, tak je to asi ta mapa, kterou jsem si nakonec tady myslel. Jo, tady za tím tunelem to bude. Takže tady, já už začnu radši brzdit, tady je fajn to trošku pobrzdit. A je opatrně, tady právě vlevo máte prostě díru a vidíte, jak mě to hází, i když mám ten vysoký podvozek, když tady měl prostě nižší podvozek, tak je fakt těžký to tady odjet. Ale já si takhle můžu dovolit tady ještě dokonce jet poměrně rychle, kvůli tomu, že mám dobrou stabilitu. Což právě ty soupeři podle mě tady neměli nastavené, no a kvůli tomu tady trošku stahuju ten čas, vidíte, měl jsem ztrátu přes 4 sekundy, už mám necelé 3. Takže postupně to dotahuju. Tady jsou takhle prostě zatáčky jakoby doprava, kdy prostě musíte je zatáčet ven. A tam vás to může jenom vyhodit, vidíte, další sekundu jsme stáhli, sekundu a půl. No, už jsem druhý. Přede mnou jenom Ford Focus, no tak teď jsem to zajel hodně špatně, koukal jsem se na ty výsledky a nekoukal jsem se na trať. Naštěstí mi to převrátí zpátky. Vidíte teď nádherně, jak se mi rozšrotoval auto, napsal mi to, že má poškozenou karoserii. To nějak zásadně nevadí, ale vidíte, že tu docela funguje jako demolování auta, že on to opravdu ten model trošku poškodí. No a teď budu mít, teď jsem měl nejrychlejší úsek, měl jsem ho zelený, ale teď budu mít zase extrémně pomalý úsek, ztráta 7 sekund. To určitě není dobrý, ale tak já věřím tomu, že to dožene v těch dalších závodech. To je důležité prostě dát pozor na trať, bo tady se můžu koukat klidně kam chci, ale tam zrovna to nebyl úplně jednoduchý úsek, prostě tam házelo a já jsem nedal úplně pozor, tak jsem na to doplatil. Tady na konci opět se hodím vysoký podvozek, protože tady zase celkem malý kopečky, hází to hodně. No vidíte, že trošku stahuju ten náskok. Opět myslím si, že kvůli tomu setupu, že to mám nastavené líp než ti soupeři. No já věřím tomu, že stáhne ještě jako sekundu, možná dvě, za tady ten poslední úsečíček. Jo. Takže máme, jsme druzí, ztráta necelé 3 sekundy, to je v pohodě. Co je v pohodě, jdeme rovnou na další. Jo, teď vidíte, že ono vám to před každým závodem umyje auto. Ale neopraví se, opravuje se vždycky jenom po těch dvou závodech, takže to máme celý úplně rozmačkaný. Hodně zajímavě tam teď fungují ty odrazy. Vypadá to, jak když jedeme s nějakou nákupní taškou a ne s autem. No, tady na začátku je to docela ošemetné, tady netrefit ten kmen, to je
někdy docela těžký. No, teď budu trošku poslouchat tu komentátorku, abych věděl, kam to vede. Tak, to je checkpoint, to je nejhorší, vy jste můžete prostě různě zkracovat mezi těma stromama, ale občas vám takhle šoupnou někam checkpoint jakoby trošku stranou, nebo tenhle byl v pohodě a vy ho kvůli tomu minete, takže tady je lepší prostě držet se na té trati. No a teď už jsem tam škrtnul ten strom, jak jsem se bál, naštěstí jsem se nerozsekal moc, samozřejmě mi to zpomalí, ale já měl dobrý čas na tom prvním checkpointu, takže je to v pohodě. No, teď už bude konec tady, jenom se nerozseknu o tady ty spadlé stromy a jsme z toho lesíka pryč. Mě tady ta mapa nikdy nešla, nekvůli těm stromům, tam se většinou nezaseknu teda. Teď jsem se tam o to trošku křísnul, ale tady je spíš nepříjemné, ne to pokračování, tak máme ztrátu už skoro 5 sekund. To je kvůli tomu, jak jsem tam zasekl ten strom, to je jasný, no. Problém je v tom, že oni tady jezdí z nějakého důvodu strašně rychle tady v té polovině mapy. No a já tady tak rychle jezdit schopný nejsem. No tak je tady asfaltek. Takže tady mi na to šlo mít nějak líp seštelovaný auto, což já úplně nemám. Ale trošku jsem stáhnul ten, tu ztrátu, kterou jsem měl. Tady můžete jet s tou skálou, což je zkrátka. Já jsem tam jezdit nechtěl, ale mě to tady tak strašně blbě vyhodilo, že já jsem nebyl schopen včas otočit. Ono je to sice kratší, jenže mi na konci musíte zabrzdit, protože tady máte tu zatáčku. Takže vás to výsledku zase možná trošku víc zpomalí, než kdybyste to objeli, těžko říct. No ale trošku jsem stáhnul ztrátu, takže zase jedu na druhé pozici. Tak prostě vidíte, že když jedete poměrně slušně, nesekáte se, jak už jsem několikrát říkal. Oh, to jsem to poškodilo jen tak. Tak jste prostě schopni tam postupně stahovat ty náskoky soupeřů, nebo si udělat vlastní náskok. Prostě nejdůležitější je se neseknout. Ale když se neseknete úplně, jak jsem se jenom škrtul o ten strom, tak mi to zpomalilo dost na to, abych přišel jako na dost dlouho o první pozici. Ale postupně jsem si zase vyzískal zpátky. Samozřejmě, když se zaseknete hodně, tak potom už se z toho moc nedostanete. To vlastně bylo v tom minulém závodě. Tam jsem se nějak hodně vysekal, jo, jak jsem nedával pozor, jak jsem se tam úplně otočil. Udělal jsem několik kotrmelců, no a potom už jsem byl na druhé pozici, což teda jako s tím jsem byl taky docela překvapen. Tam jsem čekal, že to dopadne výrazně hůře. No a tady, to tady trošku zkusím říznout tudy. Vidím, že checkpoint, vy tam máte vždycky jako bílou čárku u těch checkpointů vpravo nahoře, která vám ukazuje, v jaké části toho úseku jste, takže podle toho si můžete hlídat, že když vám ten checkpoint, když je teprve za dlouho, tak si můžete dovolit víc řezat zatáčky, nemusíte řešit, že by tam byl nějaký checkpoint. Takže toho jsem využil tady, víte, jak jsem se díky tomu nahrál nějaký sekundy navíc. No a výsledku sice na tom asfaltu ten vyšší podvozek byl úplně zbytečný, ale tady v těch úsecích to docela dost házelo, takže tady jsem za ně docela rád. Teď jsem začal trošičku se zařizovat do smyku to auto, jak jsem se bál, abych to nenapravil do toho nákladáčku, co tam stál. No ale teď mě trošku dohnali možná, ale pořád si držím nějakých těch 8 sekund tam, teď jsem špatně projel tu lávku, tady mě to zpomalilo dost. No, stejně jsem tam zase zajel asi dobře ten úsek předtím trošku, takže navýšil se, nebo oni špatně, to je buď jedno nebo druhé, takže jsem opět navýšil náskok, což je fajn, protože já si mi tady to podaří jakhle solidně dojet. Jestli se mi to podaří solidně dojet, tak doženu tu ztrátu z minulého závodu, plus si možná ještě udělám nějaký malý náskoček do těch dalších závodíků. Takže to může být určitě fajn. Tak, za chvíli jdeme do posledního úseku. Tady někde bude checkpoint, tamhle, to je hlavně netrefit strom. A už máme přes 10 sekund, přes 11 sekund náskok. Takže tady by to mělo být v pohodě. Teď už nemusím řešit žádné checkpointy. Ale budu mít hodně poškozený auto, už mám poškozenou pneumatiku, řízení, karosery. A tohle bylo špatně zajeté, takže tady ztratím nějaký sekundy. Každopádně bude to hodně na opravy. Takže určitě nestihnu opravit všechno, protože to by tam máte těch 25 minut, co máte na tu opravu, do toho nenacpu všechny ty opravy, které potřebuji udělat. Teď je opět další chyba, moc jsem říznul zatáčku, byl tam kopeček, který mě vyhodil ven. Takže ve výsledku jsme tady dojeli jenom s 9 sekundovým náskokem, což je trošku škoda, mohl jsem tam mít výrazně víc. Ten konec jsem zajel hodně špatně. No ale každopádně celkově za ty dva závody máme pořád náskok 11,5 sekundy, takže to je hodně pěkný. A
A já to přeskočím rovnou sem. Zase klasicky uložíme. No vidíte, kdybych se pokusil naklikat všechno. Jo, tak mě to vyjde, ještě mi zbyly 2 minuty, tak nemám toho poškozeného za stolik. Ale kdybych to měl poškozený ještě něco navíc, třeba, nevím, co trvá dlouho, třeba motor, tak vidíte, že to trvá 4 minuty, už bych to nenacpal, takže bych potom musel nějakou z nich vyhodit. Mně se to podařilo tady jakože nepoškodit zas tak moc. Takže to je všechno k opravám. Teď nějaký nastavení, já nevím moc, co tady je teda z závody. Tady máme déšť, mlha. Podvečer, tady to možná je ve tmě, actually, vlastně jsem úplně jistý. Každopádně tady budeme chtít pneumatiky do mokra. Širší, rychlejší. Nebude špatné pouvažovat o nastavení podvozku. No. Necháme radši vysoký nastavení podvozku. Já si skoro vždycky dám tu výšku podvozku vysokou. Protože prostě jak ty mapy úplně neznám už, tak nebo spíš neuvědomuji si, která je která. Tak to radši mám takhle. Dám si pneumatiky do mokra, protože tam píšou, že to je někde déšť. Tady na druhou stranu je slunečno a to je jedno. Tak, co je tohle za mapu? To si vůbec nevybavuju, popravdě řečeno. Jo, tady na začátku, tady je to dost hnusný. Tady máte tady ty lampy, o kterých se zaseknete, jak to není, že tu lampu zboříte, akorát vás pomalí, vy se oni úplně zaseknete. Takže na ty lampy si musíte dát pozor. No je to prostě, jak kdybyste narazili do stromu, akorát, že ty lampy jsou takový uší, jsou hůř vidět. Já jsem to hodně zbrzdil, protože tady je to takový nepříjemný, sice mi to bude stát nějaký čas navíc, ale jak už jsem říkal minule, je prostě lepší jet pomalejš, ale na jistotu, než někde riskovat a pak se brutálně vymáznout. Dokonce jsem tady byl druhý, jenom 800 sekundy ztráta, takže se to je docela vyplatilo. No vidíte, prostě neměl jsem nejrychlejší čas, protože jsem druhý, ale u těch checkpointů máme to zelený políčko, takže to očividně neznamená nejrychlejší zajetý úsek. Nebo možná je to, pokud je tam méně než sekunda rozdíl mezi vámi, tak vám to dá, jakože to máte nejrychlejší, že to počítá na celý sekundy, netuším. Tamhle vidíme nějaký vrtulník, který tu letí. No už jsem ho předjel a jsem na první pozici. Tady ta mapa je myslím docela jednoduchá. Já si tam moc nevybavuju přesně jak vypadá, ale... Nevypadá to nejhůř, časy máme zatím fajn. Nejsou tu nějaký velice, jako nějaký chytáky extra nebo tak něco. To je to trošku hupsavý takový. Takže to je asi fajn ten vyšší podvozek, vlastně mi nám to tam psali v tom popisku té mapy, že je tady fajn to tam říkali. Že by bylo fajn pouvažovat o nastavení podvozku. Což nevím, jestli mysleli výšku podvozku nebo nějaký zavěšení kola, takhle mají tam budou nastavovat ty další věci. Většinou těch dalších věcí moc nesahám. Já nejsem žádný závodní ani rally expert nebo něco takového, takže ani nevím jako reálně, co by která ta část měla ovlivňovat, dělám to spíš tak jako logicky. Prostě když vím, že tam bude hodně kopečku, tak je jasný, že když budu mít vyšší podvozek, tak mi tam nebude tolik dříto, to jako bych měl nízký podvozek a tak. Takže je možné, že jsou tam ještě nějaký další zajímavé věci v tom nastavení, které mi to jde nějak ovlivnit. Můžete si s tím když tak pohrát, jestli to budete zkoušet. Každopádně, teď k tomhle závodu, tak tady se mi... tady se mi to nepodařilo vytočit, naštěstí mě to nespomalilo téměř vůbec. Pořád si držím první příčku. Tady prostě pokud neuděláte chybu, jako není tady moc možnost to někde extra nahnat, jo, nejsou tady žádný zatáčky, které by šly řezat, nějaká zkratečka, něco takovýho. Prostě tady jenom jedete, je to spíš o tom neudělat moc chyb, tím, že se budete mlátit o ty kraje. Ale vidíte, že tady pomaličku ty sekundy přibývají. Sekundy náskoku tedy. No a teď už máme poslední úsek, tam už bude jenom cíl. Takže jedna z takových fakt jednoduchých map, kde prostě jedete takhle v koridorku, více než po rovině. A máme tu cíl, takže téměř 7 sekund náskok, na to další až 12, takže tady jsme si nahnali hodně dobře. No a to mi teď dává dost velkou rezervu do tady. Tady vidíte, že je tu mlha, je tu deštík, takže je to fakt mokrý, takže fajn, že máme ty mokrý pneumatiky.
Tady je takový pološero, takže mi ještě nesvítí auto a potom jsou tam i mapy, kde jezdíte ve tmě, takže tam vám svítí světla. No ale když ty ta světla rozbijete tím, že někam narazíte, tak o ty světla přijdete a jdete po tmě, takže to je potom taky docela zajímavý. Taková jízda na slepo, tam je potom hodně důležitý poslouchat tu spolujezdkyni, co vám říká. Takže jestli se mi něco chvíli stane, tak tam potom u toho moc kecat nebudu, protože samozřejmě když tady nějak mluvím, mám k tomu nějaký komentář já, tak potom neslyším komentář té holky. Ono i tady je hodně fajný poslouchat, protože tady je jako špatná viditelnost, dost často nevíte, jestli to vede doprava doleva. O, tady je taková zatáčka hnusná, ale to chci trošku probrzdit, abyste nevyletěli, já jsem to probrzdil trošku moc teda. No ale jsem na třetí příčce, což je v pohodě. Ona tady mapa není těžká, jo, ona je i podle té minimapky, kterou jste mohli vidět před tím závodem. Tak ona byla dost taková rovná, vidíte, má to širokou tu silnici, nemá to moc prudký zatáčky, prostě těžký na tom je akorát to, že tady ta mlha moc nevidíte. Jinak ta trať jako taková je dost snadná. No, to jsem hlavně vypadl teda. Ale víte, že se si moc nenaháním rychle ten náskok. Na druhou stranu, ta mapa je docela dlouhá, nebo má minimálně hodně těch checkpointů. Možná, že jsou spíš nahusto, naházené, takže na těch jednotlivých checkpointech si nenaháním tolik sekund, ale pomaličku si tam furt naháním ten náskok. Teď jsem to radši zbrzdil, protože tady jsem netušil, kam to pořádně vede. To je taky trošku radši zbrzdím, abych nevypadl. Tady jsme v nějakém lomu nebo něčem tady těžařským. Viděli jsme tam nějaké rypadlo, které tam těžilo něco. Tak, tady mám další checkpoint. No a už mám 6 sekund náskok, takže... tady... chtěl jsem říct, že si tady uděláme pěknou rezervu sekund, ale... Ono už tu rezervu sekund nebudeme potřebovat, takže... Tady prostě stačí to nějak slušně dojet. A tady ta mapa je fakt jednoduchá. Jinak můžete to trošičku ošálit tím, ne teda v tady té mapě, spíš potom v těch nočních. Pokud máte normálně stolní počítač, máte stolní displej. Nebo nemusíte mít stolní počítač, nebo ten stolní displej. Tak většinou se tam můžete dělat různý nastavení, jakoby módů, nebo se tam můžete nastavit různý kontrast sami, jas a tak. Takže když tam nastavíte většinou nějaký ten herní mod, tak vám to upraví ten kontrast a jas tak, že vy dobře vidíte i v té tmě. Takže pokud si třeba rozbijete ty světla a skoro nic nevidíte normálně, tak si zkuste pohrát s tím displejem. No a i v té tmě potom uvidíte docela solidně, takže tím to takhle jde trošičku počítovat, řekněme. No a jinak tady zatím, co jsem tady povídal, tak jsme si navýšili náskok na 10 sekund. Tak kolik to bude? Teď 13 sekund, no tady už je to v pohodě. No a teď už jenom dojet ten poslední úsek, vidíte, prostě po rovince. Tady ten vysoký podvozek asi nebyl nějak potřeba v tady těch dvou závodech. No ale vidíte, že i s tím vysokým podvozkem, když jsem ho prostě nevyužil, tak furt jsem schopný zajet úplně v pohodě dobře. Já nevím, jaká tam má být přesně nevýhoda. Jestli nějak jako třeba v zatáčkách vás to víc jako naklápí, že máte už překlopení auta, nebo nedosahujete tak maximální rychlosti, netuším. Každopádně tady bez problémů, téměř 15 sekund náskok. Takže tady máme výsledky závodu a tady máme výsledky celkově, takže za ty 4 závody jel se přes 3/4 minuty náskok oproti těm za námi, což je hodně pěkný. A tady máme pořadí šampionátu, zatím celkově máme 60 bodů. No vidíme, že ten první za náma 51, takže máme docela slušný náskok. No a opět gratulace k vítězství. Kolik dostaneme peněz? 6 milionů, takže ještě se mrknem do autosalonu. Jak jsem říkal minule, kdybych si chtěl koupit tady, nevím, třeba Subaru Imprezu, tak na to už bych teď měl 11 milionů, takže už bych si mohl koupit a rovnou jezdit s ní. Ovšem, já jsem říkal, že my chceme vydělat na tu Škodovku, oktávku, takže
To za to asi dát nebudu. I když já bych si mohl teď koupit nějaký to levnější auto za těch 11 000, tady to byla teprve druhá nebo třetí, to byla třetí série závodů, takže ještě tři zbývají. Já bych asi teď mohl si koupit tohle auto, odjezdit s tím další dvě série a pak na tu poslední mít tu oktávku, ale... asi to nechám takhle, koupím tu oktávku rovnou příště. Takže to tady necháme být. Příště nás bude čekat USA. Takže to je taky hodně kopcovitý. To bude asi taky zajímavý. Já to uložím, abychom příště měli kde pokračovat. No a pro tento díl to bude zase opět všechno. Já se na vás budu moc těšit příště u pokračování. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo po případě odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.